docela dobrý, ne? Je to v pohodě, ne? Že si Dunaj zapaluje, takhle cigárkem hezky. To je v pohodě, ne? Že si Dunaj zapaluje. No, docela jo, no. Jo, už se to rozsvítilo na naše zmaštěný pohledy. Je to hustý. Řekni něco, ty debile. Něco. Ale jako nemůžu mu nic jako... Ondra je debil. Ale něco jako... Já mu nemůžu vynadat, protože je to pravda. On mi řekl, já jsem mu řekl něco. Jako Tak řekni to něco. A on řekl... Něco. On řekl... Něco. On, to znamená jako on to já? řekl. Chápete? Děkuji. Nashledanou. Táhni s tím Dobrý dobrý den. den. Prdele. On řekl dobrý den, on chce s náma rozhovor. Dobrý den, pane. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, děvče. Už je ti teplo, děvče. Ano, je to mrazíčku. Ano. Umrznu. A holka je to nešťastná. Mrznu. Orly ocitne. Už neprocitne. Orly. Perly ocitne. Kdo se mé perly ocitne? Perly ocitne. Už neprocitne. A stopni to, už to chci vidět. Pojď se mnou. Pojď se mnou a dej mi ruku. Pozor, plivu. Ty blíží dvakrát. Pojď. Dej se mnou! Ondra kouří. Nekouří. Dej. Kouří, všechno dělá Dunaj. Nic, ale nekouří Dunaj. Dunaj už nekouří. Dej kouří, viděli jsme to všichni to cigáro. Ano, Dunaj zkouří, my to vidíme. Vidíte, Dunaj zkouří. Ano, potáh se, vidíte to, jak to hoří, vidíte? Ne, to nesmrká. On nesmrká, on si dává čáru dobytek chvěťácký. Hej, v píč, jo, dal si cigáro, vidíme to. Viděli jsme ho, nemá co říct, nashledanou. Nashledanou. Takhle se přesně debil.